Ten chlapec je Temír, syn prince Čingima. Trénuje právě se svými vychovateli. Správný Mongol musí se svým koněm srůst. Jsou chánovi lučištníci, nikdy neminou cíl. Jen mongolské šípy jsou rychlejší než mongolští koně. Zvládnout střelbu lukem a jízdu na koni chce čas. Takhle střílet vidím poprvé. Půjdu to zkusit. Můžu natáhnout tětivu. Než to ovládnete, chvíli to trvá. Ty to jistě umíš. Nemám pravdu? Předveď mi to. Ne, můj pane, to nemám dovoleno. Nejsem Mongol. Já ti to dovolím. Ale já jsem Číňan. A já Benátčan, co na tom záleží? Můj pane, my Číňané se nesmíme zbraní dotknout. Chen Pao, já se to chci naučit. Vím, že bez luku by Mongol nebyl silný. A když poznám jejich zvyky, tradice a způsob života, poznám lépe i Čínu a její lid a budu o tom vyprávět u nás doma. Abys mohl do Číny přivést vaše vojsko? Ne, to ne. Sedni si ke mně. Ne. Něco ti řeknu, Chen Pao. Jsou lidé, kteří tvrdí, že je důležité postavit mosty mezi národy a otevřít brány porozumění. Jen to může lidem dát mír. Ano, pane. Musíme se navzájem poznat. Ano, pane. Taky si to myslím. Chen Pao, prosím tě, neříkej mi pořád, pane. Ale já jsem přece váš sluha, můj pane. No dobře, ale v soukromí mi říkej Marko. Když si to přejete, pane, totiž Marko. Ano, přeju. Teď pojď a nauč mě, jak se zachází s tímhle lukem. Snad to nebude tak těžké. Tak dobře. Nesmíte ho držet příliš daleko od sebe, když ho budete napínat. To vyžaduje mnoho sil. Tak jak to mám udělat? Obráceně než při střelbě obyčejným lukem. Držte luk těsně u pravého oka a tětivu pravou rukou a potom ji hodně napněte. Asi takhle? Děkuji. Marko! Marko! Přeje si tě vidět princ Čingim. To velmi rád slyším. Jak je mě vlídný otče. Vyhýbej se přehnaným důvěrnostem. Život u dvora není nijak jednoduchý. Mocný fakt panás podezírá, že sem příliš zanášíme západní mravy. A stejně smýšlí i vznešený Jueli Ču, císařský rádce u dvora, jehož rod slouží mongolským chánům už od velikého Čingise. Ten odvažuje slova jako zlato. Velice skoupě. Byli jsme tu přijati tak vlídně jenom proto, že jsme se tady uměli rozumně chovat. Neohroz naše postavení u velikého chána přílišnou důvěrností, synu. Vsadili jsme do hry mnoho.
Činkime! Činkime! Pojďte sem! Čenpao, pomoz mi! Ne! Pojď sem rychle! Neslyšel jsi? Pojď mi pomoct! Ne! Čenpao! Ne! Kam běžíš? Ne. Čenpao, pomoz mi! Klid, okamžik. Uklidni se. Otevři ústa. Rychle, rychle. Zakousni se do toho. Pořádně stiskni. No, ještě víc. Klid, klid. Uvolni se. Činkime. Chopte se ho. Chopte se ho. Nedotýkejte se ho! Dostane nový záchvat! Dost! Odveďte ho k velikému chánovi. Jedem. Dal jsem mu mezi zuby svůj opasek, aby si nepřekousl jazyk. Řekl ti snad už dříve někdo, že můj syn trpí touhle nemocí? Ne, veliký cháne. Ale přesto si hned poznal, o co jde. Protože jeden můj spolužák v Benátkách měl tu nemoc taky. Už dlouho mu nic nebylo. Naposledy měl záchvat před rokem. Ale tenkrát včas poznal, že se záchvat blíží. A přišel za mnou. Byli jsme sami. Nikdo jiný ho neviděl. Jenom jeho matka. Nikdo jiný ani jeho syn Temir. A ti, kdo věděli, že tím kdysi trpíval, ti si mysleli, že se vyléčil. Až do dneška. Jeho nemoc je nejpřísněji střežené státní tajemství. To si pamatuj. Ale proč, veliký cháne? Proč je to tajemství? Co pak by to lidé nechápali? Možná, že ano. Snad by s ním měli i soucit. Ale kdyby se to jednou dověděli všichni, jeho život by byl ohrožen víc než tou nemocí. Proč si myslíš, že jsem měl Činkima stále u sebe, zatímco druhým svým synům jsem dal území, nad kterými dnes vládnou? Jen aby se nemohli spiknout! Kdyby měli jen tušení o téhle slabosti, dědice trůnu, hned po mé smrti by zaslepila jejich oči řevnivost a touha pomoci. A slavná říše, kterou založil můj veliký děd Čingis Khan, by se zhroutila v prach, jak draví vlci, by se na ní vrhli a rozsápali by jí na kusy. Mé stráže mají ty nejpřísnější rozkazy. Kdokoliv by byl svědkem záchvatů prince Činkima, anebo by se o nich jakkoliv dověděl, musí být okamžitě popraven. Moje stráže hledají sluhy, kteří byli s vámi. Čenpa? Ano, až ho najdou, bude také popraven. Spolu s ostatními. I ty jsi byl u toho.
alespoň neprosíš o milost. A tak je to lehčí. Snažil ses mu pomoci. Ale já vím, že teď v hloubi duše mým synem pohrdáš. Ne, veliký chane. Činkim je můj přítel. Já jim nepohrdám. A proč taky? Vždyť mi nabídl své přátelství. Giulio, můj jediný opravdový přítel, zemřel v Persii. Od té doby jsem neměl takového přítele. Činkim mi ho teď nahradil. Mýlíš se, veliký chane. Padoucnice není přece nemoc jako mor. Trpěla jí spousta slavných lidí, vynikajících osobností. Alexandr Veliký, Julius Caesar, chlouba Římanů. Ti dva byli proslavení vojevůdci. Má je v úctě celý svět. A přitom je trápila úplně stejná nemoc. Řekl nám to ve škole otec Anselmo. Člověk se za ní nemusí hanbit. Za starých časů byla dokonce znakem velikosti. Můj syn má znamení velikosti. Marco Polo bude mít ode dneška čestné místo u mého dvora. Bude mu dovoleno přijít ke mně, kdykoliv o to požádá. A jeho příkazů musí každý uposlechnout. Vidím, že jsi ztratil opasek. Ano, veliký chane. Tu máš. Vezmi si tenhle. Duchové povětří jsou dnes neklidní, veliký chane. Počasí je náchylné ke změně. Možná, že způsobilo nedávné nepokoje. Mám přivolat šamany, aby pomohli? Ne. Období odpočinku skončilo. Vrátíme se do Chán Baliku. Vida, znamení velikosti. Zdá se, že se princ uzdravil. Ten se neuzdraví nikdy. Nikdy se nestane nástupcem velikého Kublaje. Náš princ je den ze dne méně Mongolem. Stále více podléhá vlivu cizinců. Musíme něco dělat. Musíme tomu škodlivému vlivu zabránit. Tohle pouto musíme v brzku přetnout. Spěchat to.
Marko, pojď se mnou, vyrazíme první. Začíná až na severu. Říká se, že je dlouhá přes 6 milionů kroků. Místy je tak široká, že po ní projede volské spřežení. Kdybych ji neviděl na vlastní oči, nevěřil bych. Kdo ji postavil? Postavili ji Číňané. Je to 1000 let. Chtěli ochránit svoje hranice před nájezdy barbarů. Barbarů? Ano, Marko. Před barbary z pouště. Před námi. Ale dnes už je to jenom památka. Připomínka zašlých časů. Ptal jsi se, kdo tuhle velkou zeď postavil? Skoro všichni ti řeknou, že ji postavil čínský císař, syn nebes. Ale to není pravda. Byly to stovky tisíc otroků, davy vězňů, více než 100 let nucených prací. A zahynuli přitom 1000 lidí. Tahle veliká zeď je jejich hrobem. Každý kámen je tu nasáklý krví. To oni ji vybudovali. Jim by měla patřit všechna sláva. Vypráví se příběh o krásné ženě. Meng Tiang Ni. Její manžel tady z trestu pracoval. Přijala za ním na návštěvu, ale už ho nenašla. Když se dověděla, že umřel vysílením, dala se do tak srdcerivného nářku, že zeď v jednom místě pukla. A ta puklina je tu dodnes. To je smutný příběh. Velmi smutný. Princi Činkime. Rozsudek byl vykonán. Tvůj čínský sluha, Chen Pao, co je s ním? Byl popraven mečem. Chánův rozkaz, aby ho ušetřili, přišel pozdě. Chen Pao. Thank you.
Nemám fakt zpovědu věřovat? Nebylo by to moudré. A proč? Podezírá každého, kdo by mohl mít nějaký vliv na mého otce. Dokonce i matku a mne. Plane fanaticky pro svou víru. Vadí mu, že já jsem snášenlivý člověk a že soudím lidi jen podle skutků. Faxpa se pokouší postavit mého syna proti mně. Myslí, že kdyby byl chlapec na trůnu místo mě, mohl by mnohem snadněji ovlivňovat státní věc. Něco nechápu. Ty, princi Činky, mi mluvíš o snášenlivosti k lidem. Tak proč se ale k čínským podaným chováte tak bezcitně? Marko, já netoužím, abych nastoupil po svém otci dříve, než přijde jeho čas. Ale o jedno se budu snažit. A to bude můj úkol, až se ujmu vlády. Budu vštěpovat všem, že jsme jediný národ. Máme do budoucna jedinou naději. Že totiž my, Mongolové, přestaneme být jednou považováni za barbarské dobyvatele. Za nájezdníky na cizí území. Věř mi, v tom bude smysl mé vlády. Mám tu čest oznámit ti skvělou zprávu, veliký chán. Tvá vojska pod vedením generála Bajana zlomila poslední odpor dynastie Sungů. Císař Tucung se uchýlil do hanebného exilu a nechal zde císařovnu se synem. Celý jich je nyní sjednocen pod tvou vládou. Jediný velký národ, velké impérium, si pánem největší říše pod sluncem.
Veliký chane, zvítězil jsi. Korouhle poražených Sungů se před tebou sklánějí. Staň, Bajane, meči mé říše, ode dneška budeš strážcem všeho, čeho jsi dobil. Jménem vnuka Temira tě prohlašuji regentem. Temirovi svěřuji dnes trůn, který kdysi patřil Sungům. Zdravím tě, vznešená Sieti, i tvého syna, princesu. Ty jsi svůj lid neopustila. Svou odvahou a moudrým rozhodnutím jsi zachránila svou zemi a svá města před zničením. Protože území, která patřila Sungům, jsou nyní součástí mé říše, i ty patříš ode dneška k mé rodině. Posaď se tedy po našem boku. Těší mě, že poznávám mladého Marka, o kterém jsem slyšel tolik pěkného. Můj synu, vznešený Ahmed je v Číně naším vlídným ochráncem. A přítelem, doufám. Prosím, posaďte se. Člověk nenajde často tak schopné rádce v obchodních záležitostech všeho druhu, jako je tvůj otec a strýc, mladý příteli. Bude to těžké obstát vedle nich? Všechno, co vím a znám, mě naučili oni, můj pane. Mluví správně a je velmi bystrý. Uvidíte zajímavé věci. Hlavně při obchodu s hedvábím a kořením. Navázali jsme během své dlouhé cesty solidní styky s trhy v mnoha zemích, pane. Máme nové nápady a plány. Můj syn si vše poznamenal. Jak si laskavě řekl, je velmi bystrý. To je skvělé, výborné. Teď, když jsme dobili jihu Číny, se příležitosti k otevření nových trhů a obchodů znásobily. Je dobře možné, že brzo budu mít poslání i pro tebe, Marku. Ačkoliv jsem slyšel, že jsi byl přidělen k doprovodu prince Činkima. Princ k tobě chová náklonnost. A stejně tak i veliký chán. Tvrdí, že ty jsi jediný člověk, který se mu kdy odvážil říct, že se mýlí. To mi nevhodně vyletělo z úst, pane. Ano. Zapomněl jsi, s kým mluvím. Ale radil bych ti, abys to nedělal často. Viděl jsem padat vznešené hlavy pro menší věci. Takže kdybys někdy potřeboval pomoc nebo snad radu, bez váhání se obrať na mě. Nikoho jiného neobtěžuj. V brzké době čekají veliké a slavné události říši mocného Kublaje. Vítězství nad Sungy přesvědčilo velikého chána o tom, že jeho vojska jsou opravdu neporazitelná. Jeho meč nebude dlouho odpočívat. Brzy se ho chopí znovu
a zamává jim nad řadami praporů a korouhví. Nové triumfy ozdobí dynastii Jan. Asi bys měl požádat Faxpu, aby ti svěřil naše císařské archivy. Stal se z tebe učenec? Ne. Jeden láma mi řekl, že cestovat se dá i v duchu. Tak cestuji při psaní. Od rána slyším venku řechtání. Dostali jsme nové koně z provincie Sichuan. Jsou skvělí. Hned bych se někam vyjel. Jako bych cítil vůni prašných cest. Chceš snad pryč? Už tě chán Balik nudí? Ne, nenudí. Vždyť já ho ani neznám. Nikdy jsem nevyšel za hradby. Tady v paláci je klid, všude je ticho. A vznešenost. A mně prostě bez práce není dobře. Můj otec a strýc aspoň dělají plány na otevření obchodních cest odsud do Benátek, ale já se tady pořád... I ty budeš mít brzo dost práce. Neboj se. Můj otec má s tebou nějaké úmysly. A jaké? To ti prozatím nemohu říct. Mluvil jsem s Faxpou. Řekli mi, že bude zasedání císařské rady. Hovoří se o tom, že můj otec chystá novou vojenskou výpravu. Z toho vidíš... že mír u nás trvá jenom krátce. Vezmeš mě do rady sebou? Ano. Máme ještě pár hodin času. Pojď se mnou. Ukážu ti život za hradbami. Hned přijdu. Prodávají se tu i léky. Tam, pojď se podívat. Je tady živo. Co je tohle? Lék proti uštnutí. Pomůže? Ano. Pojď. Tyhle jehly vyléčí každou nemoc. Pojď ještě dál, Mark. Tady slaví dvě rodiny svatbu. V jedné zemřel chlapec a druhá ztratila holčičku.
Rodiče obou se dohodli, že duše těch dvou dětí uzavřou manželství. Udělali z papíru co možná nejvěrněji jejich podoby a teď je spojí manželským svazkem. Sourozenci s obou rodin jim přinášejí dárky. Budou mít na věčnosti i svoje hračky. Takhle u nás lidé vzdorují smrti, která těm dvěma nedovolila uzavřít sňatek na zemi. Řekl jste, že se na mě musíte osobně obrátit s naléhavou žádostí. Co chcete? Dověděl jsem se, že mám být už brzy postaven před soud, a tak se vás ptám... Vy se nemáte co ptát. Ty vaše příběhy zaujaly mnoho lidí, ale máte příliš bujnou fantazii. Dotýkáte se témat, která... Popisujete věci, které mohou svést lidi nepevné víry, pane Rustichello. Modly. Falešní proroci a pohanské obřady. Buddha, Mohamed. Ďábel má mnoho tváří, pane Rustichello, a mluví mnoha jazyky. Popisujete velmi barvitě jeho pokušení a svody. Ta vaše historka o tom, jak Marco Polo předal do rukou pohanské ženy olej z božího hrobu v Jeruzalémě, ta trapná fraška kolem zázraku. On netvrdí, že se stal zázrak. Dědic trůnu se prostě uzdravil. Mějte se na pozoru. Pane Rustichello, držte svou fantazii na uzdě a přestaňte si vymýšlet. Já si přece nic nevymýšlím. Marco Polo tvrdí, že vše je pravda a kdyby to byly jeho poznámky, dokázalo by se to. Marco mi řekl, že jeho otec i strýc jsou ochotni shromáždit všechno, co si zapsal během cest a za svého pobytu v Číně. Pan Polo nám tuto svoji žádost už před časem přednesl. Jenomže my víme, že jeho otec umírá a strýc odjel znovu do Perzie. Ale nabídl nám pomoc Pietro de Abana, astronom na univerzitě v Padově. To si ovšem vyžádá další jednání a čas. Ale já už nemůžu čekat, nebo se tu zblázním! Nikdy v životě. Nikdy v životě jsem neudělal ani nenapsal nic, s čím by církev svatá nemohla souhlasit. Mým jediným hříchem je to, že jsem naslouchal slovům jednoho Benátčana. Byla to záplava slov a jmen, takže by nebylo divu, kdyby to zmátlo moji paměť i vědomí. Tak už dost, pane Rustichello. Kdybych mohl s Markem Polem mluvit, jen docela krátkou chvíli, všechno by se vyjasnilo. Odveďte ho zpět do celý. Budoucí manžel se objevuje ve znamení koně. Manželka ve znamení draka. Hvězdy nám říkají, že druhého dne třetího měsíce je dovoleno manželům překročit práh nového domu a zasít nové sémě. A pak nemohou bouře ohrozit váš klid a štěstí. Tohle je nejvyšší bod Chán Baligu. Pojď dál. Tady zkoumají slavní čínští astrologové slunce a měsíc a ptají se hvězd. Nikdo nevstoupí do manželství, neuzavře vážný obchod. Ani se nevydá na cestu, pokud se dřív neporadí s hvězdami.
Pojď, jsme na řadě. To ty se chceš dotázat planet? Ne, já nechci znát svoji budoucnost. Můj host se tě chce zeptat, kolik šťastných dnů ještě zažijeme jako přátelé. A potrvá-li mír? Tady vidíte znaky nebeských cest. Černé mraky zvolna plují po temně modré obloze. Vichřice seslaná bohy vzdouvá plachty. V mlhavé dálce vidíme, jak se protrhává noční tma a nebe se jasní. Vysoko v záři slunce hoří drak. Prapory velikého chána se vlní jako hadi. Co to znamená? Marko, nesmíme svými otázkami zneužívat trpělivosti hvězd. Pojďme odtud. Chána dosud pálí staré rány a nemůže na ně zapomenout. Já žiju smířena s koloběhem času a věcí. Ale pro něho jsou každé nové hranice v zápětí hned staré. Proto myslí na nové výboje. Daleko odsud je země, vlastně je to souostroví. Je prý velmi bohaté na drahé kamení a zlato. Už jednou se chán snažil se svými vojsky tu zemi si podrobit. Jak to dopadlo? Útok nebyl dobře připraven. Nastal zmatek a přitom se naše lodi rozptýlily. Takže to skončilo špatně. Jak se té zemi říká? Je známa pod jménem Zipangu, nebo jako ostrovní říše. Veliký chán, tvůj otec, nikdy na tu porážku nezapomněl. Slyšela jsem ho v noci volat jméno té země ze spánku. Zipangu volal stále. Chápu. Pro vojevůdce není lehké zapomenout na porážku. Rmoutí mě veliký Kublej, že s tebou nemohu souhlasit. Ale když je to tvůj rozkaz, pak si myslím, že nejlépe by bylo, kdybychom zaútočili tady na Kjúšu. Překvapivé vylodění, 20-30 tisíc mužů proti místní posádce. Jedna vlna vojáků za druhou. Ne. Nemám v úmyslu opakovat svoji předešlou chybu. I poprvé se to zdálo snadné. Vylodění a útok. Nepřítel prý bude zaskočen. Není prý zvyklý na podobné útoky. A zatím jsme padli slepě do pasti. Vpředu nás čekali jejich meče a za námi bylo moře. Tady admirál von, velitel mého loďstva, vypracoval plán útoku. On nepřítele dobře zná. My Korejci bojujeme dlouhá léta proti pirátům ze Zipangu. Už známe jejich zvyky. A v tom je výhoda. Veliký cháne, s tebou je porazíme. A ty budeš vládcem ostrovní říše. 3000 lodí, 3000 vypluje z našich přístavů. Veliký cháne, v čele našeho vojska musí stát jedině Mongol. Souhlasím, generále Bajáne. Musíme bojovat jako bratři. Admirál Von bude velet loďstvu. A statečný Argun, ať velí svým bojovníkům, rozdrtíme nepřítele společně jako bratři. Z Kjúšu pak zaútočíme na zbývající ostrovy. Dělí je moře a oddělené musí zůstat jako dva kusy železa, dokud je výheň nespojí a nepřemění v meče a štíty. Poslal jsem své vyslance k císaři ostrova Zipangu a k jeho generálovi Šikenovi. Vyzval jsem je, aby se mi podrobili. Teď nám už jenom zbývá čekat na jejich odpověď. Zipangu se podvolí. I do té vzdálené ostrovní říše musela dolehnout ozvěna mého vítězství nad Sungy.
Jdem do rady. Mohutný strom velikého Čingischána dnes ukazuje na odiv všechny své větve. Vznešená rado, každý z vás tady ví, kolik našich statečných bojovníků našlo smrt na dně moře kolem ostrovů Zipangu. Dosud nebyla pomstěna krvavá urážka dědiců Čingischána. Poslal jsem do té země své vyslance. Brzy se dovíme, zda se nám podá dobrovolně, nebo touží-li po nové válce. Veliký chánek, moře je naše slabina. Když Mongol nesedí na koni, neválčí nikdy dobře. Chceš snad říct, že budeš bojovat jenom tam, kde se dostane tvůj kůň? Veliký cháne, naše síla přece nekončí u moře, jak tvrdí Kajdu. Vznešený Kajdu a moudrý Jílí Čů vyzývají k obezřetnosti. Opatrnost je nejvyšší ctnost. Ale všichni zde přítomní, celá rada ví, s jakými těžkostmi se nyní potýká naše říše. Záplavy a epidemie na severu. Na jihu je zase bída a hladomor. Válka, a zvláště v tak dalekých končinách, nám nepomůže. Ale ano, pokud je odměnou pro vítěze zlato. Tolik zlata se nenajde nikde na světě. A kdo všechno to zlato a bohatství těch ostrovů kdy viděl? Všichni víte, že jsme zatím poznali jen jejich železo. Zlato žádné. Faxbo, ty jsi mi říkal, že v té zemi máš bratry ve víře. Mnichy, kteří točí modlícími válečky tak jako ty. Chtěl bych od tebe slyšet moudré slovo. Veliký cháne, Kajdu nás tu varuje právem. Ahmedův zrak vidí ovšem dále. A to, co tam vidí, je schopno zapálit srdce touhou. Radím však, aby poslední slovo řekly hvězdy. Ne, poslední slovo řeknou moji vyslanci. A potom vše rozhodnu já. Váš pán a váš vládce. Kam se vydal tvůj otec tentokrát, Marko? Veze náklad zboží po císařském kanálu do přístavu Thung Chau. Tam potom naloží slonovinu a jaspis z Indie. Mám pro vás překvapení. Co je to? Zvláštní těsto z mouky se sojou a kořením. Čínská pochoutka. Postav to sem. Prosím. Co to asi je? Vypadá to jako vařené provázky. Jen ochutnejte. Já přiznávám, že je to jedno z mých oblíbených jídel. A jak pak se to jí? Podívejme se, to nemá konce. No, pravdy. Takhle, je to jednoduché. No. Prosím, hrnčíř bydlí v tomhle domě. Kdo jsi? Jmenuji se Marco Polo. Jsem v chánových službách. Znám tvé vázy. Ty mi zajišťují živobytí. Za ně mi poskytuje dvůr střechu nad hlavou a mi sklíže denně. Posaď se, příteli. Ty pracuješ i v noci? Pro mě není noc ani den, tma ani světlo. Císařovna Čabim mi řekla, že jsi byl raněn. Do očí. Teď se dívám rukama. Ty císařovnu znáš? Ona mi ukázala tvé vázy. Připadají mi jako zázrak. Mám vlastně štěstí. Pro mě totiž tma neexistuje. Umím ji zahnat svýma rukama. Naučil jsem se rozumět zvukům.
hlasům. Tvůj hlas se mi líbí. Rád bych se od tebe něco dověděl. Vázy, které tu vidíš, už mají své majitele. Nestačím vyhovět. Ne, nechci od tebe koupit vázu. Vyprávěj mi o ostrovní říši. O své vlasti. A proč? Chceš se jí posmívat? Litovat jí? Ne, toužím po vědění. Chtěl bych oddělit lež od pravdy. Milý příteli, je dobře, že nechceš být slepý. Tak poslouchej. Vybavím si svou vlast v paměti. A ty probuď svou fantazii. Moji vlast nazývají Číňané Zipangu. To znamená země vycházejícího slunce. Slunce moji zemi miluje a pozlacuje. Od rána se střechy domů a chrámů blíští jako zlato. A k večeru u moře křičí rackové. Všude je plno kouzelných vůní a milých hlasů. Takže všude je klid a mír? Mír, příteli? Ne. Mé krajany rozděluje spousta věcí. Náboženské boje, vlastnictví půdy, nenasytnost boháčů, kterým nestačí, co mají a chtějí stále víc. Pak jsou tam pyšné rody zarytých válečníků, kterým se říká samurajové. Jsou velkorysí a krutí zároveň. Zrodili se k boji a nikdy neodkládají meč. Jedni proti druhým, rodina proti rodině. Jak mohla tak nesvorná vlast odrazit mongolský útok? Podívej, každý prst na téhle ruce je jiný, milý příteli. Ale pozor. Teď se z nich stala pěst, silná a tvrdá. Když na moji vlast někdo zaútočí, všechny rozbroje a půdky jdou stranou. V té chvíli všichni uposlechnou hlasu nejjasnějšího císaře a rozkazu nejvyššího generála Šoguna. V té chvíli, jako by v celé zemi tlouklo jediné srdce. Nepřítel, který by nás chtěl napadnout, nemá naději. Byl by rozdrcen při prvním kroku a zaplatil by za to životem. Každý můj krajan je připraven obětovat obraně své vlasti všechno. Třeba i svůj drahocenný zrak. Prosím tě, poslouchej. Jeden astrolog mi vyčetl z hvězd tuhle věštbu. Černé mraky zvolna plují po temné obloze. Vichřice seslaná bohy vzdouvá plachty. V mlhavé dálce vidíme, jak se protrhává noční tma a nebe se vyjasňuje. Prapory velikého chána se vlní jako hadi. A vysoko v záři slunce hoří drak. Prapory velikého chána Kublaje se vlní jako hadi. Takovou bouři dokážou rozpoutat jen naši bohové. Říká se jí kamikadze, bouře bohu. Démoni mořských hlubin se rozběsní a kvílející vlny pohltí prapory velikého chána. Pohřbí je na dně moře a lidské oko už je nikdy víc nespatří. Ti za svým chánem, odvrať ho od jeho úmyslu. Vidím příliš mnoho mrtvých. Snaž se, aby zvítězil rozum. Pochyby, obavy, váhání. To všechno dnešním dnem padlo. Vládce říše Zipangu nám jasně odpověděl. Dal mým vyslancům srazit na popravišti hlavy. Máme jedinou možnost. Válku. Rozdrtit nepřítele do posledního muže. Rozdrtit jednou provždy.
Tvůj hněv je ti neblahým rádcem, Kublaji. Tak jako vždy, jsme všichni připraveni bojovat s tebou proti našim nepřátelům. Ovšem musíme uvážit námitky rozumných mužů. Je třeba se lépe připravit. Veliký cháne, dopřej jim sluchu. Ti muži mají pravdu. Odpusť, veliký cháne. I vy, prosím. Nemám právo tu mluvit, ale princ Chinkim a já víme, že hvězdy jsou proti této výpravě. Jeden astrolog nám řekl, tak už dost! Přestaňte takhle mluvit. Mám dost vašich pochybností a opatrnictví. Skrýváte za rozvážností svou zbabělost a strach. Říkáte, budem bojovat, ale ne na moři. Jenže bozi stvořili svět, který dali Mongolům nejen ze země, ale i z vody. Generál Argun si rozdělí velení s admirálem Vonem a oba povedou naše vojska k vítězství. Moje odpověď v říši Zipangu je válka. Válka. Válka.